Ciao. No, ci vado a fare un po'. Anche però mi dai sdocumentare. Oh, oh, che ospina. Thank you.
Thank you.
Jo, pojď se hýbat! Ura! Kdo tu se hýbuje? Thank you.
nahrávají, vole. Obráníme! Jo. Hlava už sepne, že to dává, že? Thank you.
Ferňo. Taky to mohlo dopisknout až po tom, co dáme gol. Krásně, Šimi! Thank you.
to by nebudu. Už by ta lajna byla ale nějaká zakleta. Hlavně to nezabadalo, to se dotáhla to fakt až konce, protože to bylo 7 nebo gól. Hrát nebude.
Super, Káťo! Thank you.
asi couvala do Brankoviště s tím balónem. No jak se pro něho natahovala, už to neustává. Pojďme, babi, ubráníme, pojďme! Thank you.
Čistá skladka. Všimlo.
To nechal odehrát, protože tu situaci nechal zahrát. A ten gol by neměl platit, když jí bylo víc. Zabrání do hry.
to vypadlo z ruky teďka ten balón, no, to nechtěla ani střelit snad.